Lidé z přerovského lokomotivního depa drží smutek. Na poslední jízdu se totiž koncem března vydala jejich šlechtična. Generální oprava, bez které už tato parní lokomotiva nemůže jezdit, by stála 10 milionů korun, no a železničáři bohužel tyto peníze nemají. Na poslední jízdě byla se šlechtičnou také naše kamera. Po druhé světové válce byl lokomotivní park Československých státních drah jednak zastaralý a jednak po stránce údržby zanedbaný, protože ve válce se málo opravovalo a hodně jezdilo. Proto byly vyvinuty modernější typy lokomotiv, aby nahradili zastaralé a zanedbané stroje, které zbyly. A šlechtična byla jedna z nich. První vyjela ze Škodovky v roce 1947 a byla přidělena do lokomotivního depa Bohumín. Tak, poslední zapálení. Abych tu mašinu mohl vůbec uvést do pohybu, jo, tak musím spálit 2 tuny uhlí a ta doba je tak zhruba 10, 11 i 12 hodin. Záleží na atmosférickém tlaku. Kotel je proto tak výkonný, že celé uspořádání komína a dyšny, která je pod ním, umožňuje tak takový, jako by vznikl ve 120 metrů vysokém komíně klasické stavby. Na mě působí tato lokomotiva noblesně. Podívejte se na ní, podívejte se, jak vypadá, jak působí, jo, vznešeně, že štíhlý, tyčový, jo, ojnice, spojnice, nádhera, jo, kotel, uspořádání křídel, to je něco nádherného, taková lokomotiva snad ve světě ani není. Rozdíl mezi provozem normálních vlaků, kdy ty lokomotivy byly v turnusové službě pravidelné, a teď v těchto jízdách úplně vystihuje slovo nostalgie. Samozřejmě, že jsme si udělali nějaký plán dopředu, aby se každý vystřídal, aby na každého připadla určitá poměrná část celé trati. Krásný úsek je ze zastávky Pitín do stanice, to je opravdu zážitek, když člověk na zastávce se dívá na kostel nahoru a když už je ve stanici, tak se na kostel dívá úplně na věžičku z vrchu. Ta pána, to je živoucí organismus. Jak vy se k němu zachováte, tak on se zachová k vám. Na té elektrice už je to daleko pohodlnější, ale je to takové střízlivější. Nemá to kouzlo jak pára.